Takže dneska si zkusíme najít tři komponenty v programu Esitronic a zkusíme si je změřit a zjistit, jestli jsou dobré nebo vadné. Máme tady tři komponenty. Jedno je snímač teploty motoru, jedno je snímač polohy pedálu plynu a jedno je zapalovací trafo. Zapalovací trafo a snímač teploty motoru je z Felicie, motor 1.3 systém Monomotronic a snímač polohy pedálu plynu z nějakého auta. Zkusíme podle čísla toho výrobku najít, z jakého auta to může být a jestli je ten snímač dobrý nebo špatný. Nejdříve zkusíme snímač teploty motoru. Prosím vás, tento snímač teploty motoru má takovou zvláštnost. My jsme si u snímače teploty motoru řekli, že je dvoupínový, že má dva píny, na kterých my budeme při kontrole měřit odpor. Tady tento snímač má čtyři píny. Je to takový snímač, který má dva snímače v jednom. Měří dvě teploty nezávisle na sobě. Takže má čtyři píny. Dva píny jsou pro jeden snímač, dva píny jsou pro druhý snímač. Jeden snímač je určený pro řídící jednotku motoru a jeden snímač je určený pro ukazatel teploty na palubní desce. Takže řekl jsem, že tady tento snímač je z Felicie. Zkusíme zadat to auto do toho Esitroniku. Takže Škoda, Felicie, bude to Felicie 6U1, bude to Felicie 1.3i a s korem motoru 135M. Máme zadáno, stiskneme Enter a můžeme si dát si zas návod pro vyhledávání závad. U tohoto auta systém motoru není. Zkusíme si zadat jinou Felicii, jestli tam najdeme. Takže zkusíme si dát kód motoru AMG. Systém řízení motoru se u toho jmenuje SIMOS a kontrolu komponent nebo přehled předepsaných hodnot. Zkusíme najít snímač teploty motoru, takže máme v kapitole snímače teplota chladící kapaliny. A máme tady tento snímač. Na obrázku je konektor toho snímače, je to kabelový svazek. Takže snímač se kontroluje na straně komponenty, to znamená na straně snímače měření mezi svorkou 1 a 3. Odpor při teplotě 30 stupňů Celsia má být 1,5 až 2 kOhmy. Takže zkusíme si ho změřit. Takže snímač teploty chladící kapaliny má mít při 30 stupních Celsia odpor 1,5 až 2 kOhmy. Takže nastavíme rozsah na 2000 ohmů a můžeme měřit. Takže naměřili jsme se 1485, to znamená, že jsme na kraji tolerance. Takže snímač je vadný v tomto případě. Když se podíváme na další stranu, tady, tak je tady charakteristika toho snímače. Takže tady z této charakteristiky si můžete odečíst, při jaké teplotě. Například vy budete měřit tento snímač na motoře, který má 50 stupňů Celsia. Takže při 50 stupních Celsiach se máte naměřit někde okolo, když to nevidím, zvětšíme si, mezi 700 až 1000 ohmů. Takže takto ten snímač budu kontrolovat. Když se vrátíme zpátky na úvodní obrazovku, budeme kontrolovat další komponentu a tou další komponentou bude zapalovací trafo. Prosím vás, toto zapalovací trafo obsahuje nebo skládá se ze dvou částí. Za první, koncový výkonový stupeň, který je tvořený jakýmsi elektronickým obvodem. Ten je neměřitelný. Další je
Zapalovací cívka jako taková, to znamená, ona obsahuje dvě cívky. Tyto cívky jsou měřitelné. Takže toto trafo je zase z Felicie z motoru 1.3, jenom kód motoru bude 136B. Zvolíme si zase sysca návod pro vyhledávání závad. V kapitole řízení motoru zvolíme Monomotronic MA123. Dáme si návod pro vyhledávání závad pro auta od roku od 7. měsíce 1993 roku. Tabulka předepsaných hodnot a najdeme zapalovací cívka, jo? Takže našli jsme předepsané hodnoty pro tu zapalovací cívku. Zase ji budeme kontrolovat tak, jak je napsáno. Na obrázku máme napsané, která svorka je jak očíslovaná, to znamená svorka pro hrubý vysokonapěťový zapalovací kabel je číslo 4. Od ní na levé straně je svorka 15 a svorka na pravé straně je svorka 1. Jo, takže tak, jak je tady napsáno, odpor zapalovací cívky mezi svorkou 1 a 15 má být 0,4 až 1,2 ohmu. Nesmíme zapomenout vynulovací měřicí přístroj, protože u takových malých odporů se projeví i odpor toho vedení toho přístroje. Jo? Když nemáme nulování, musíme ten odpor toho vedení přístroje odečíst. Ten odpor toho sekundárního vynutí má být mezi svorkou 4 a svorkou 15 3 až 4 kOhmy. Cívka primární je určitě menší, ta cívka sekundární má určitě větší počet vynutí. Takže zapalovací cívka, odpor primárního vynutí má být 0,4 až 1,2 ohmu. U tak malých odporů jsme si řekli, že je důležité odečíst odpor toho měřicího přístroje, to znamená vynuluju, podívám se, odpor toho měřicího přístroje 0,4 ohmu. Takže změříme odpor primárního vynutí mezi svorkou 1 a 15. Zjistíme, že tento odpor je 1 ohm. Musíme odečíst 0,4 ohmu, takže ve skutečnosti 0,6 ohmu. Naše tolerance je od 0,4 do 1,2 ohmu, to znamená primární vynutí je dobré. Odpor sekundárního vynutí má být 3 až 4 kOhmy, to znamená nastavíme rozsah na 20 kOhmů a máme měřit mezi svorkou 15 a 4. Měříme nekonečný odpor. Zkusíme zvětšit rozsah na 200 kOhmů. Znovu měříme nekonečný odpor. Znamená to, že sekundární cívka je přerušena, tudíž zapalovací trafo je vadné. Máme tady poslední komponentu, to je snímač polohy pedálu plynu. Snímač polohy pedálu plynu funguje úplně stejně jako měřič, jako například měřič množství nasávaného vzduchu. To znamená, v závislosti na poloze klapky se mění elektrický odpor. Tady máme na poloze pedálu plynu se mění elektrický odpor. Takže funguje úplně stejně. My nevíme, z jakého auta to je, to znamená v tom programu e-Citronic nevíme, co máme zadat. Máme ale tady na štítku napsáno, že jeho objednací číslo. Já vás poprosím, abyste přepli na záložku produkty nebo náhradní díly, komponenty a nacvakali do objednacího čísla tady toto číslo, které já tam mám. Ty mezery tam naskakují automaticky. Nadiktuju vám ho 0281 002 286. Jakmile stisknete Enter, vyskočí vám v dolní tabulce snímač polohy pedálu akcelerace. Tento produkt se montoval v některých vozidlech. Když tady na to klikneme, vyskočí nám tabulka. Montoval se buď v Audi, v Seatu nebo ve Volkswagenu. Zkusíme, dáme si Volkswagen a stiskneme OK. Teď nám najde všechny Volkswageny,
kterých tento pedál akcelerace je namontovaný. Tento pedál akcelerace bude mít všechny hodnoty stejné, nezáleží na tom, v jakém to je autě namontované. To znamená, je úplně jedno, který si my teď vybereme. Necháme hnedka ten první a zobrazíme si nápovědu SysCas pro vyhledávání závad. Najdeme si řízení motoru, je předposlední, a dáme si hnedka čerpadlo v e-řízení EDC a návod SIS pro vyhledávání závad. Objeví se nám hláška, že bude použit jiný návod. Nám to celkem nevadí, dáme další. A máme zase tabulku předepsaných hodnot. V této tabulce je jako poslední snímač polohy pedálu. A máme napsáno, jakým způsobem ho máme kontrolovat. Je tady napájecí napětí toho snímače. To napájecí napětí samozřejmě budeme měřit na konektoru, který je na straně kabelového svazku. Takže tady pro tento náš snímač to nelze. A výstupní napětí zase musel by ten snímač být zapojený do okruhu. Můžeme měřit jenom odpor snímače, který má být při volnoběhu 800 až 1400 ohmů a při plném zatížení 1400 až 2500 ohmů. Budeme měřit mezi svorkou 1 a 3. Když se podíváme na další stranu, máme tady napsáno, jak se má provádět zkouška přímo na konektoru řídící jednotky. Zase nemáme vozidlo, my nemůžeme. A to je celá kontrola toho snímače. Takže snímač polohy pedálu plynu máme měřit v pozici volnoběh mezi svorkou 1 a 3. Má být odpor mezi 800 a 1400 ohmů. Takže nastavíme si rozsah na ohmmetru 2000 ohmů a budeme měřit mezi svorkou 1 a 3. Mezi svorka 1 a 3 je zobrazena tady v tomto místě. Máme naměřeno 1785, což je mimo rozsah, takže pro tuto pozici je ten snímač vadný. Když snímač natočíme do pozici plného plynu, má být odpor mezi 1400 až 2500, nastavíme rozsah na 20 kOhmů a můžeme měřit znovu. Odpor je 1,91 kOhmů, což znamená 1910 ohmů, takže jsme v toleranci mezi 1400 až 2500. Pro plný plyn je tento snímač dobrý. Pro volnoběh vadný, pro plný plyn dobrý. Znamená, že snímač je vadný.